Ahoj, tady Pavel. Technologie Data Distribution Service je neodmyslitelně spojena s použitím multicastu. Protože technologie používá multicast pro vyhledávání účastníků, no a dosahuje tím lepší škálovatelnosti a nižší latence při sdílení dat. Protože při multicastu se ta data pošlou na síti jenom jednou a ty, kdo je požadují, tak si je odeberou. No, používá se to zejména v případech, kdy se streamuje data živá vysílání, velký objemy dat, kdy se streamujou na víc míst zároveň. No nicméně s tím multicastem to není tak jednoduchý a na to se podíváme právě v tomto videu. On multicast je využíván nebo využívá UDP transportní protokol. To znamená, multicast je nespolehlivý. No a tu spolehlivost tam musí dodat nějaká vrstva nad tím, nějaký aplikační protokol. No a u technologie Data Distribution Service to je právě řešeno pomocí Real-Time Publish Subscribe protokolu. Člověk by si mohl říct, no jo, tak multicast DDS prostě bez toho fungovat nebude. Bude, protože technologie DDS nevyžaduje vyloženě ten multicast. No ale když je, tak ho samozřejmě využije. A když není, tak bohužel tam dochází k tomu, že těch dat na tu síť jde o dost víc. Zaprvé se musí teda posílat ty data všem těm účastníkům, který o ty data mají zájem. No a DDS vyhledává ty účastníky. No a proto je právě používán ten multicast, tak když tam není, tak musí oslovit všechny. No a to vyhledávání je nekončící proces, protože technologie zjišťuje dostupnost těch aplikací. Takže ten síťový provoz tam je větší. Nicméně o vyhledávání a technologii u technologie DDS už jsem mluvil v předchozím videu příspěvku, takže k tomu se můžete když tak podívat na to předchozí video. Tak, no, ale problém s multicastem je ten, že musí být v síti podporován. No, v dnešní době všechny routery podporují multicast, ale takže v lokálních sítích není problém, ale problém nastává ten, v případě, kdy máte větší systém a potřebujete komunikovat třeba i přes ten internet. No a tam nastane problém, protože v rámci internetu ty routery nejsou konfigurovány tak, aby přenášely multicast, protože on ten multicast není stavěný na nějaký velikánský nasazování, na velký sítě. No, on to má omezení právě v té škálovatelnosti. Je to složitý nastavit často, aby to dobře fungovalo a taky ten multicast má větší požadavky na přenos dat. Prostě jsou tam je tam prostě nějaká neustálá komunikace. Proto se to někdy ani nehodí právě na ty úplně bezdrátové sítě, kde potřebujeme šetřit každou zprávu, protože ten multicast pořád něco vysílá. No a proto to na ten internet není. No a jak se to vyřeší? Nejčastěji se to řeší tak, že se použije další software, který vložíme mezi ty aplikace v rámci těch sítí a tam, kde není multicast, nebo přes ten internet, to pošleme unicast, to je třeba pomocí TCP. A na druhé straně se to zase pošle jako multicastový paket. Tak, no a teď si ještě představte do tohohle toho všeho, když potřebujete komunikovat na Wi-Fi síti. No, na Wi-Fi síti multicast tak je, to doma se to dá normálně používat, ale má to určitý omezení. Omezení tam jsou v tom, že Wi-Fi síť je ztrátová víc než drátová síť. Jo? Je to kvůli tomu, že tam můžou být různé překážky mezi těmi jednotlivými částmi. Potom tam dochází k interferencím, to znamená krušení, komunikace, interferenci mezi těmi signály, které posílají ty různí účastníci. Potom třeba Wi-Fi síť vůbec neřeší nějaké opravy. Když ztratí se paket, tak ta síť to neřeší, Wi-Fi to neřeší. A taky tam není žádný řízení toku dat, to znamená, klidně tu síť můžeme zahltit a nic s tím Wi-Fi neudělá. Takže to jsou nedostatky, je tam větší ztrátovost paketu, no a taky tam jsou nižší rychlosti. Nicméně, i tady platí ten Moorův zákon, že začalo to na 2 megabitech
za sekundu a po 20 letech už jsme schopni přenášet 10 gigabit za sekundu, teďka na aktuální Wi-Fi generace 6. No a multicast je podporovaný i v sítích páté generace a tam taky jsou rychlosti 10 gigabitů za sekundu. To znamená, to omezení na tu rychlost u té Wi-Fi je oproti drátovým sítím jako pomalejší ta síť, ale nemyslím si, že to někoho bude nějak výrazně omezovat. To znamená, závěr tedy je, multicast, ano, z DDS taky, je to úplně v pohodě, je to zejména na použití multicastu na lokální síti je úplně bez problému. Problémy nastávají, když potřebujeme komunikovat přes internet. Pomocí multicastu to je problém, nebo i ve větších sítích, a tak se tam nasadí právě aplikace, které umožní routovat mezi těmi multicastovými sítěmi a vlastně i DDS sítěmi, protože ty jsou většinou podobný, DDS ten multicast využije. Tak to by bylo k DDS a multicastu všechno. Jestli vás zajímá technologie DDS z nadhledu, tak si stáhněte myšlenkovou mapu ze stránek pavelpohanka.cz/DDS. Ahoj.